Takže všichni vítám hosté toho videa a dnešní video budou další konspirační teorie a tentokrát teda o Marilyn Monroe, což byly asi fakt jedny z nejžádanějších na mém kanále a taky to jsou vlastně asi jedny z mých nejoblíbenějších. Každopádně jsem teďka, jak můžete vidět, na jiném místě, než normálně natáčím konspirační teorie, jelikož jsem to chtěl trochu jako pozměnit, chtěl jsem se tady takhle hezky sednout, chtěl jsem připravovat celý pokoj, dát sem bílou deku a uklízet celý pokoj. Každopádně tady možná trošku pokoj vidíte v zrcadle. Taky teda chci říct, že mám na kanále mnohem víc teorií, takže jich mám asi už 20 a určitě se na ně můžete podívat, jsou podobně zpracovaný jako právě tady ty. A taky chci teda říct, že jsem čaroval vlastně hlavně tady z toho videa od Kendall Ray a potom teda z různých TikTok videí. A ještě než teda začneme, tak bych vás chtěl hrozně zpozořit o like a třeba hlavně komentář, protože díky tomuto videu bude potlačeno dopředu, takže můžete napsat vlastně úplně cokoliv, když klidně napište nějakou úplně random větu, polštáři na posteli, cokoliv. Hrozně mi to pomůže. Nezapomeňte něco dát na Instagramu a jdeme rovnou na to. Marilyn zná asi úplně každý, to je jedno fakt jako z nejslavnějších asi lidí, co kdy žili. Každopádně, pokud teda neznáte, tak je to zpěvačka, modelka a herečka hlavně. A narodila se teda 1. června 1926 a zemřela 4. srpna 1962, takže žila tady v nějaký tady době. Její matka teda byla psychicky nemocná, byla závislá na alkoholu a různých drogách a asi to nebyla úplně nejlepší matka a právě jedna z prvních vlastně vzpomínek, která Marilyn má na svoji mamku, je o tom, jak se jí snažila ta matka zabít, takže neměla asi úplně jednoduchý dětství a teda otce vlastně v životě nepoznala. A myslím si, že teda Marilyn byla dokonce odebrána od své matky, protože šla do nějaký psychický léčebny, takže tak. No a potom, když teda byla už starší, tak vlastně šla pracovat do továrny, jelikož její vlastně první manžel byl ve válce. No a v té továrně bylo focení nějakého vlastně jakoby magazínu, kde vlastně i tu Marilyn teda fotili. A tím se vlastně začala tak jako kdyby proslavovat, protože byla prostě hrozně hezká. No a její sláva vlastně nějakým způsobem rostla a rostla, až se teda přestěhovala do LA a prostě tam už byla taková, jako ji známe dneska, prostě už jakože slavná hodně. Jo, jasně, vrtejte, v pohodě, no. Pohoda, nevadí mi to vůbec. Vůbec nemám být za půl hodiny u holiče. No a teda byla hodně známá tím, že byla jakoby hodně přirozená. Bohužel, ale potom na ní byl hodně velký tlak a nechala si udělat nějaký plastický operace, všechno to bylo jakoby v tajnosti, že jako šla na ten zákrok, potom z toho vyšla a prostě nikdo jí nesměl u toho vidět, protože v tu dobu to nebylo tak jakoby, že celebrity o tom mluvili otevřeně a prostě to bylo takový skrývaný, takže určitě vím, že by si mě dělala něco s nosem udělanýho a nevím s čím vším dalším. Bo to bylo klasicky, tady mám můj kravý polštář, protože vlastně, jak víte, tak vždycky vzadu mých konspiračních teorií je, takže jako můj ikonický kravý polštář je i tady. Miluju kravý vzor. No a taky měla jako takový aféry vlastně s bratrama Kennedyovýma, což právě jeden z nich byl, že jo, tehdejší americký prezident. A tím se jakoby tak nějak dostávala mezi jako kdyby tu vládu, téma lidma z té vlády. Což jakoby asi není úplně dobrý znamení, pokud se dojete moje konspirační teorie. Každopádně potom teda bohužel neví se, jestli 4. nebo 5., protože buď to mohlo být 4. pozdě večer nebo 5. brzo ráno, ale oficiálně 4. zemřela. V 7 hodin teda večer toho večera jí volal nějaký Joe, myslím, a to byl jako její tehdejší takový jako kdyby partner a s tím, že teda už se s ní chce rozvíst. Potom jí ten Joe teda ještě někdy mezi 7.30 a 7.45 večer údajně pozval na nějakou party, ale ona to odmítla. A celkově se mu zdála taková jakoby divná, takže právě řekl její služce, aby jí zkontrolovala. Ale ona to jako vlastně neudělala, protože potom kolem její místnosti šla vlastně v 10 večer a viděla, že se vlastně jakoby svítí, to viděla jakoby pode dveřma a řekla si, že teda nebude rušit a půjde dál. No a potom tam ještě jednou šla vlastně ve 12 v noci, znova se tam teda svítilo a ona teda už si řekla, že ji asi zkontroluje, protože tam právě bylo úplný ticho, takže prostě zkoušela zaťukat, nic se nestilo a potom vlastně zkoušela odemknout nebo otevřít klikou a prostě bylo jakoby zamknuto. No a místo toho, aby volala třeba 911, což je právě taková jakoby bezpečnostní linka v Americe, kam volá, tady sám něco prostě děje, tak zavolala jejímu psychiatrovi, který, že jo, vlastně může předepisovat léky, protože to není psycholog, ale psychiatr, takže je to jakoby doktor. A ona právě byla na docela dost lécích, jakoby třeba na právě uklidnění, protože asi musela být hrozně moc ve stresu. Ten doktor teda ale taky nezavolal právě žádnou takovouhle linku a právě jel teda k tý Marilyn, kde prostě zase zkoušel otevřít ty dveře a nešlo mu to a tak se teda kouknul oknem vlastně do jeho pokoje a viděl tam, jak tam právě leží obličejem dolů. Nebudu takovýhle slova radši říkat kvůli YouTube, ale tak všichni víte, co myslím. A už v tu dobu si vlastně říkal, že to vypadalo docela, jako kdyby to bylo fake. No potom teda nakonec zavolal policii, kterou volal prý v jednu v noci a ona vlastně přijela až v
4:30 ráno, což je o 2,5 hodiny později. Prý tam bylo posláno vlastně hodně sanitek, ale ty sanitky byly odvráceny. U tohle bylo něco podobného, jako se dělalo třeba u princezny Diany, kde vlastně oni nechtěli dát tu pomoc, kterou potřebovala. O čemž bylo nějaký z dalších konspiračních teorií, takže se na to můžete určitě těšit. Každopádně ta policie tam potom přijela. A vlastně oni taky říkali, že to tělo vypadalo divně, vypadalo tak jako nafouknutě a prostě jako fejkově. No a na našem celku měla hrozně moc léků, což jako by byl důvod její smrti. A to by jako by dávalo smysl, ale v tom pokoji nebyla žádná voda ani žádný pití, protože když jste spouknout 2 prášky, tak to možná jako dáte bez vody, ale když chcete spouknout hodně, tak musíte mít vodu. Taky se potom zjistilo, že vlastně v jejím žaludku nebyly žádný stopy po těch lékách, což je docela divný, protože kdyby normálně prostě snědla, tak v tom žaludku jsou. No a je tady taková teorie o tom, že vlastně ona to neudělala sama, ale udělal to někdo jiný. Protože, jak jsem vlastně říkal, tak ona se jako kdyby zapletla do té vlády, prostě byla s tím JFK, což teda je ten prezident, a on jí prý měl konkrétně říct něco o nějakých mimozemšťanech, o nějakém UFO, o Area 51 nebo o něčem takovým, co prostě neměla vědět, prostě si třeba večer povídali a prostě jí to řek, nebo pili a neulídal se a prostě jí to řek. A z toho důvodu jí údajně měla zabít ta JFK rodina, nebo jakoby ta JFK rodina to měla jakoby zinstituovat a potom to měl samozřejmě udělat někdo jiný, ne prezident. Taky potom jsou teorie o tom, že to právě udělala ta služka. Nebo, že právě ta služka, třeba ještě s tím psychiatrem, byly spojení třeba s tou vládou, protože oni prostě podle něj neudělali to, co v té situaci udělat měli. Taky se prý její orgány ztratily, což, jak se nám ztratí orgány, to se prostě nemá stát. A třeba by to mohlo být, že to je nafejkovaný a proto tam ty orgány nebyly logicky. Další a asi jedna úplně z nejzajímavějších teorií právě o té Marilyn je to, že to nafejkovala sama. Jelikož ona byla pod hrozně moc velkým stresem, jako fakt extrémně, prostě byla v depresí. A co by mohla udělat? Mohla by prostě vymyslet si to, že zemřela, mohla někam odjet do třeba Evropy nebo do Austrálie nebo někam pod úplně třeba jiným jménem, aby prostě už nebyla slavná, protože teď se je hrozně náročný, prostě všude ty paparazzi, všude nějaký lidi, všichni vás prostě znají a musíte být fakt pod hrozně velkým stresem. A to si myslím, že je hodně věc, kterou třeba celebrity dělají, je hodně to o tom, že to dělají, že prostě tu svoji smrt nafejkujou a prostě zmizejí někam, nebo se oholí se hlavu, přejmenujou se a prostě dělají, že jsou úplně jiný lidi, aby právě už nebyli slavní. Protože potom se taky vlastně zjistilo to, že to okno mohlo být spíš rozbité zevnitř a ne zvenku, právě jak za ní šle ten psychiatr s tou služkou. Tak prý to mohlo být jakoby rozbitý zevnitř, že to prostě vypadá, že to by bylo rozbitý zevnitř spíš. Takže to nějak mohla udělat, že to nějak nefejkovala. Potom právě jak jsem říkal, že ta služka ji jakoby nekontrolovala až potom a potom vlastně zavolala tu policii až hrozně moc pozdě, což mohlo být to, že to prostě spolu nějak domluvený, aby právě ta služka jí pomohla tady v tom útěku, to stejný ten psychiatr, potom taky to, že to tělo vypadalo fejkově, že se ztratily orgány, že tam nebyla vlastně ta voda, třeba jí tam prostě zapomněla dát, nedošlo jí, že vlastně prášky musí být vodou. Taky vlastně ta služka v průběhu let vypověděla vlastně úplně jinak. Nejdřív říkala, že tu policii zavolala v 1 a potom, že ji zavolala až vlastně ve 3. Což prostě jako nezapomenete, v kolik jste zavolali policii pro Marilyn Monroe. To prostě musela to nějak vymyslet a potom vlastně zapomněla, jak jste to vymyslela předtím. A také se říká teda to, že vlastně JFK udělal to stejný, protože třeba spolu byli tak moc zamilovaní, že prostě spolu chtěli žít, ale věděli, že prostě prezident nemůže žít s tou Marilyn. Takže, co když se prostě oba nechali odjeli spolu někam na nějaký ostrov jejich vlastní nebo něco, protože JFK vlastně zemřel o 1,5 roku později asi. Což je logický, že nebyli by to udělat na stejno, protože samozřejmě to by se zjistilo. Taky možná prostě slyšela něco, co neměla a proto se jí právě třeba ten JFK nebo někdo chtěl zbavit. Ale nechtěl jí jako úplně zabít kvůli tomu a tak jí prostě jenom třeba poslal pryč a nechal tam na takové fejkový tělo. K čemuž se teďka právě dostáváme a tady to je extrémně zajímavý. V roce 2009 bylo na pláži 29 nebo 23 lidí, nejsem si jistý, který prostě nezávisle na sobě ohlásili, že tam viděli Marilyn Monroe. Že to prostě byla ona, měla stejný úsměv, vypadala podobně, akorát prostě o 20 let starší. Dokonce za ní vlastně jedna žena šla a jakože říkala prostě, že jí zdravila, že jako řekla jí jméno a najednou tam prostě u té Marilyn stál nějaký pán s nějakým kabátem v nějakém jako obleku.
baráku a prostě tu Marilyn jako vzal a někam vodil. Což by jako dávalo smysl, protože nechcete vědět, nechcete jako aby někdo zjistil, že ta Marilyn žije, že jo, tak prostě jí dali pryč. Třeba si mysleli, že už ji nikdo nepozná, ale poznal, protože je to Marilyn Monroe, prostě Marilyn fucking Monroe. Taky vlastně existuje úplně jedna celá kniha o tom, že Marilyn Monroe teda někdo viděl a že prostě žije doteď. No a vlastně v té knize se mluví o tom, že teda jakoby nebyla převezena na žádný soukromý ostrov, ale že právě byla dána jenom prostě do nějaký léčebny, protože měla prej schizofrenii a prostě hodně jakoby poruch nemocí. Taky se prý říká, že právě ji unesla nebo nějak jako zabila mafie, protože v ní je údajně právě Kennedyová rodina hodně zapletená. Tak a teďka mám se říct o jednom TikToku, který jsem viděl. Vůbec jsem od koho byl. Doufám, že to nebyl jenom sen, že se mi často stává, že to je sen a vlastně nevím, že to není realita. Každopádně. Bylo to o tom, že prostě nějaká paní pracovala v hotelu a do toho hotelu prostě přijela Marilyn Monroe. A jako by prostě se už ho starší, jako kdyby teďka, ten TikTok byl novej. A že to bylo nějak tak, že ta Marilyn jako by moc nemluvila, ale fakt tak úplně vypadala. A ta paní vlastně za ní přišla a ta Marilyn na to nic neodpověděla. Potom, že to prý ještě říkala tomu šéfovi a ten šéf jakože jo, je tady Marilyn. Jsem to právě někde viděl, blablabla. A prostě ta Marilyn byla v tom hotelu a potom najednou zmizela. Což je taky možný, že prostě někam zrovna jel do nějakého hotelu a někdy jí prostě poznal. No a potom tady ještě mám jedno video, který je od na TikToku od zavináčka L S I I D A V měký I S S, kdybyste tady chtěli najít. Každopádně je to prostě o tom, jak se ta holka ptá vlastně její údajně posedlý panenky a má takový dva předměty v ruce, který se vlastně takhle dají otáčet hrozně jako jednoduše a právě ta panenka to údajně jakoby otáčí jakoby, aby odpověděla ano nebo ne, vlastně třeba, že to je ano, ne nebo ne, něco takového. A právě ta panenka odpověděla to, že ano, Marilyn Monroe žije, ano, bylo to kvůli Kennedyovo rodině, ale takhle, že přišlo mega zajímavý. Divná věc ale je to, že teďka ten TikTok, já jsem ho vlastně měl tady normálně jakoby ve scénáři a já jsem ho teďka prostě, jakoby prostě jsem tam neměl teďka, že jsem tam dával do toho scénáře včera a teďka to tam není, což nechápu, takže jsem teďka musel prostě hledat na tom TikToku. Takže co když nějaká prostě věc nechce, abych tady věděl, že Marilyn Monroe žije. Každopádně, tady se mi fakt přijde jako extrémně moc zajímavý, protože podle mě nezemřela, podle mě to prostě byla nafejkovaná smrt, podle mě ještě možná žije, nebo jakoby ona se narodila 1926, což teďka by bylo 94, což by jakoby ještě mohla žít, takže třeba žije, a nevím, jako přijde mi to hrozně moc zajímavý, zároveň taky hrozně moc smutný, ale teď se je fakt jedna z mých nejoblíbenějších. Pokud jste video koukal až sem, tak napište do komentářů tady to emoji, abych to poznal. Děkuji hrozně moc za podporu. Nezapomeňte se na Instagramu, kde jsem jako teda.99, napište do komentářů nějakou věc, aby tady to video bylo potlačeno jako dál, protože mi to fakt hrozně moc pomůže. Dejte like, dejte odběr, dejte zvoneček a uvidíme se u příštího videa. Zatím čus.